Jak přijít o nemovitost v 21. století? Seznamte se s panem Novákem. Pan Novák vlastní hezký dům. Tohle je Petr Zlodějský. Petr krade nemovitosti. Od 1. ledna platí, kdo je v katastru psán, je jako vlastník brán. Pojďme si ukázat, jak Petr Zlodějský krade nemovitosti od počítače. Petr vyrobí smlouvu na prodej nemovitosti pana Nováka. Smlouvu za pana Nováka podepíše a podpis ověří falzifikátem razítka pošty. Stejnou formou sfalšuje plnou moc. Podvod netrvá déle než 30 minut. S plnou mocí se vypraví na poštu a přesměruje na 30 dnů všechny dopisy pana Nováka do svých rukou. Nyní má Petr všechny potřebné podklady k ďábelsky jednoduchému podvodu za miliony. Petr odnáší sfalšované smlouvy na katastrální úřad a podvod se rozbíhá. Úředníci nemají šanci podvedenou smlouvu poznat. Vše vypadá jako pravé. Úřad zahajuje řízení o povolení vkladu a posílá panu Novákovi dopis s informací o připravovaném převodu. Od 1. ledna má katastrální úřad povinnost obeslat vlastníka dopisem. Dává mu lhůtu 20 dnů na případné nesouhlasné vyjádření. Dopis však pošta na základě Petrova přesměrování doručuje do rukou zloděje. Pan Novák se úřadu ve 20denní lhůtě neozývá, proto úřad povoluje vklad a zapisuje za vlastníka Petra Zlodějského. Tímto se Petr stal majitelem nemovitosti pana Nováka. Ďábelsky jednoduché. Neriskujte, kontrolujte si změny v katastru nemovitostí. Video vám přináší katastr365.cz. Advokáti denně sledují změny v katastru nemovitostí.